lokaci a tam se všichni sejdeme, víš co, můžeme něco udělat. Mějte chodit jako gang potom. A musí vám být aspoň 18, ty vole. Jako nebo, víš co. Co? Někdo mě zve na stream, kámo, chceš to vzít? Nevím, kámo. Odmítnout, nevím. Že bych dělal ze Zlína? Hele jo, můžeš. Ale ty lísky jsou drahé, tak. Což je někde. Tak já jak tomu mám říkat. To máš tam na party jako nesmíš. Hej, já asi. Smrdí hygieny, tak ne, jo, podle mě teď určitě. Po včerejšku, kámo. Ještě. Já můžu. Já si ho koupím. Proč se bláš, jestli můžeš? No teďko, no víš. Jo. Já se cítím, kam úplně smradlavý. Ne, ne. Stinky! Nesedíš, seš? Chystinky. Ne. Všichni nevěděli, jsme leželi vedle sebe, co? Se propojili naše smrady. No fuj. Ty jsi byl vlastně včera, co? Ty šuje. Jo, jo. Co mi dával, jsi to? To nevím, že jsem zapal. No proč? To už nebude, když jsi to sundem, nebo co? Nemusel mě pustit. Ty vole, když si to sundám, do sprchy, myslím. A jak to sundáš, to se nesundává? Ne, já si můžeš jít do moře, vole. Jo? Jo, tak, tak je, byste mi ostavě nějaký hezký moře, prosím. Messi alebo Ronaldo? Ronaldo. Když mi 19 mám povolení, jo, jasně, máš povolení. Co? Jo, pište otázky, guys. Pište nějaké otázky, jak na mě, tak na Libu. Teda, jak na mě, tak na tom jeho, na Libu, ne? Ten debil. Kolikrát jsi nejvíc? Za 24 hodin. 7krát. Já jsi 20krát. To mi nevyřípal. Ne, já nevím, kam, co jsem do něj nepočítal. Já 6krát, 7krát. Ukaž ostatní, tak počkej. Tam je Tomík, tam je, to je ta z hororu, tam je Tomík, ta je ta z hororu, Tomík horor, Tomík horor, Tomík horor, sex. Jo, aha, vole. Ale přežil jsi to. Luky, to, co máš na hlavě, právě že nic, bo nemám na hlavě. Kámo, mi to dorostlo docela. No. Že jo? Za den? No, to má docela dlouhý, vole, už. Jsi na to už zvyklý. Kámo, to je... Nic tam nemá, okay. To je pracka, kámo. Ti jde screenshot. Photoshop. Jdi do plešata, kámo, nestačí tohle, kámo, jsem skoro už na plešku. Jsi má plešku tam. Co si myslíte o Shopovi Kadeo? Oh my god. Tommy, ty to můžeš rozvíct. Nevyjážím se. Budete na kolorcech i v pátek, sobotu? Jo, asi jo. Já se na ten poslední den přijedu. Ne. Kámo, co si udělat výlet vlakem někam? Peťkon. Kam? Ty jdeš domů, když to je jedno. Ale kam byste jeli? Jaký použiješ gel na vlasy, kámo? Žádnej. O, děkuju za sedítko. jako má to mi přichutě Elbar. Co je Elbar? Já taky nevím, kam o čem mluví. Patient for. A ty to máš. Dobrý, kam jdeš? Naběhnem tam. Co? Best friends.
Plzeň. Na streamu. Už asi 5 lidí to tam napsalo. Plzeň! Ne, no ne. Nejel jsi nikam? Ne, snad ne, kámo. Jak to ví? Super podcast jsi měl. Tak třeba tady byli, víš co? Ubytovaný. Jsou ty odhadla. Kámo, zase to tady neopsali. Tak možná Honzi, víš, podle toho, jak ono tohle, jak je to pan student, jak jo. To bylo TikToku. Díky, Honzi. Můj sen je, aby Luky šel se mnou kalit. To není sen, kámo, to je peklo. Tak já to vím, ne, kámo, what the fuck, jak to víš? Kámo, kde to tam vidíte, kámo? My jsme tady ubytovaní ještě s nějakýma lidma. Tady, kámo, všechno slyšel, jak jste lidi. No to jo. No to asi fakt šlo. A my si říkali, co tady je, kurva. A myslíš, že přišli teďkon? A kámo, mě se moc nelíbí, že jsou ve prostřed. To nemůžeme jí projít, ty vole. Oh shit, Pokéhouse mi napsal. Teda začal vysledovat, proč mi napíšu vás kolu práce. To by bylo top do píči s Pokéhouse. Mě taky dali to follow. Sledují mě nebo ne? Já nevím, jestli toho. Pokéhouse teda? Jo. Sledují mě, my s Krindlovou, nesledují. Prosím, ať mi napíšel spolupráci, já chci spolupráci spolupráci. Kámo, nelíkuj to tady, bráško. Nemusí to vidět všichni, kde jsme. Kámo, mají to fakt všichni píšočům? Vlasem. Víš, jo, kámo. Dobrý, tak sráz tady, jo.